Pavle, dneska první branka po návratu do Viktorie na domácím stadioně. Představoval jsi to takhle nějak? Tak asi jo, řekl bych, že takhle jsem rád, že jsem ten gol dal a že jsem pomohl k tomu týmu takovýhlemu vítězství, který nás vlastně posouvá, no, přibližuje spíš nás k tomu postupu do toho posledního předkola. Tak ty jsi tam při té brance byl úplně sám, popsal bys nám tu situaci celou? Tak vlastně mozky centroval, bych řekl. Řekl bych, že obránci si hlavně hleděli jako větších hráčů, Hejdise, Chorase. Já jsem vlastně na Hejdise z těch zakřičet, ať mi to pustí. Hejdis dobře uhnul a pak jsem tam měl až moc prostoru, kdy jsem se na to hodně dlouho připravoval a jsem rád, že mi to tam padlo. Říkal jsi, kam to asi tak jako uklidit? Tak jako říkal jsem, no, prostě jsem byl asi od začátku rozhodli, že mu trám jako po té noze, kde ta střela takhle je jako jednodušší, kde vlastně tou placírou a naštěstí golman to nechyt, no. Ty jsi teď během těch posledních dvou utkání probojoval rovnou do základní sestavy, tak jaká je to pro tebe psychická spruha nebo motivace? Jsem za to rád, jako že jsem se probojoval, jsem rád, že mi trenér dal tu šanci hrát a musím vlastně v těch výkonech jako pokračovat i nás hodně. Řekl bych, že jako se budeme střídat, budou dostávat šance všichni a uvidíme, jak to bude dál. No. Dneska tady bylo přes 10 000 fanoušků, tak jak to na tebe působilo na hřišti? Tak jsem rád, že všichni přišli určitě. Byla tady skvělá atmosféra, hrálo se nám, bych řekl, všem dobře a děkujeme mu za podporu. Teď nás čeká v neděli v utkání v Budějovicích, tak v čem může být to utkání odlišné oproti tomu dnešnímu? Tak řekl bych, že Budějky jsou moc dobří, jsou moc jako kvalitní jako na balonu, chtějí vlastně hrát fotbal, budou mít pevnou defenzivu, že ten zápas bude o něco bude těžší než tenhle ten určitě. Pavle, Budějovice jsou poměrně blízko, tak vzkázal bys něco fanouškům? Určitě, ať všichni přijedou nás všichni podpořit a vyprodají sektor hostující. Pavle, děkuju a hodně štěstí v neděli. Díky, čau.